Už více než 500 repríz má za sebou komedie nazvaná Bez předsudků, ve které exceluje Pavel Zedníček a Jana Paulová. Do Litoměřic představení s podtitulem Pod peřinou se těžko říká ne přivezlo pražské divadlo Kalich. Je to hra, kterou máme 20 let, o dvou přátelích, co se potkají v hotelovém pokoji a co se děje dál, tak to už vidělo možná nějakých 50 tisíc lidí v téhle republice, nebo možná i víc. A my co se tam bude říct. Prozrazovat nebudeme. Výtečná komedie o kamarádství, o tajemstvích, o zvědavosti a hlavně o nás se v průběhu času značně proměnila. Přibylo plno věcí, pak zase už třeba nás přestali bavit hrát, tak jsme zase je ubrali nebo vyndali, nebo už jsme na ně třeba i zestárli na některé situace, takže ta hra prostě opravdu jako žije pořád si svým svobodným životem. No ale hlavně jsme si vymysleli konec, který vlastně v té hře nebyl, že co napsali ti Italové, tak my jsme ten konec vymysleli, takový hezčí. Vtipný, vybroušený, velmi trefný a místy i dojemný slovní souboj obou hlavních postav diváku mimo jiné nabídnul odpovědi na to, na co se ženy ostýchají ptát mužů a muži žen. Já hlavně se těším na Janičku, že se moc těším. A já se zase těším na Čmaníka, že si prostě večer uděláme společně takovej ten takový mač si dáme spolu a s tím publikem, který se většinou teda směje, třeba dneska nebudou, ale těch 550 lidí se teda smáli, takže to je takový společný mejdan. Ani Jana Paulová, ani Pavel Zedníček v Litoměřicích nehráli poprvé. Divadlo je příjemný a bezvaný lidi. Jo, my tady hrajeme moc rádi, protože je tady právě bezvadný divadelní publikum a celá ta krajina, už sem přijíždí, tak je krásná. Mám to tady moc ráda. I jsem tady jezdila kdysi na prázdniny do Kotelic, takže to tady jako hodně dobře znám. Pavla Zedníčka uvidíme v Litoměřicích brzy znovu. V pondělí 21. října bude v divadle Karla Hynka Máchy hrát Moliérova Lakomce, jedno z nejslavnějších děl francouzské komediografie.